Já jsem dostal tu čest, že k vám můžu začít mluvit, nebo kázat na téma provázkový faktor, což je vlastně nová série, která dneska začíná. A tím, že začíná, tak jsem dostal možnost si vybrat, o jakém aspektu toho provázkového faktoru budu mluvit, protože ten může samozřejmě zahrnovat různé vztahy, jak říkal Jakub, je to o vztazích, ale když bych přečetl to, co už jste určitě mnozí četli u vás na webu, vztahy jsou jako provázky, některé spojují a je důležité je upevňovat, některé se zamotávají a je třeba je rozplést, některé nás stahují dolů a je třeba je odstřihnout. A tak já mám tu, jak jsem říkal, výsadu, že si můžu vybrat. Vybral jsem si ten provázek vztahu s Bohem, protože od něj se odvíjí všechno to ostatní. Určitě jste mnozí slyšeli o tom trojpramenném provázku, který se nesnadno přetrhne. A tento obraz se nejčastěji používá na svatbách. Ale ten trojpramenný provázek nemusí být jenom muž, žena a Bůh. A trojpramenný provázek může být obrazem také takového trojitého vztahu, který my všichni potřebujeme. A to je vztah k Bohu, vztah k druhým lidem a vztah k sobě. A ten trojpramenný provázek, když má všechny ty tři prameny dostatečně silné, tak ten vydrží, ten se nesnadno přetrhne. Ten text, který jsem si vybral z Bible pro to dnešní slovo, je z Ozajáše z 11. kapitoly, kde je řečeno, pro vás k lidskými jsem je táhl, říká Bůh, pro vás k lidskými jsem je táhl, pro vás k milování, byl jsem jako ti, kdo jim nadlehčují jeho. Nevím, jestli vás tam něco netahá za uši. Když se řekne pro vás k lidským jsem je táhl, tak to slovo táhl prostě mě teda zrovna nezní úplně libozvučně. Tak jsem si říkal, přece by nás za sebou Bůh netáhl. Jako, to nás jako vleče na nějakým špagátě nebo co. Ale tak jsem, protože mám možnost se podívat do originálu, tak jsem se podíval do originálu, do toho původního jazyka, ve kterém tahle část Bible je napsaná, což je hebrejština. A tam v tom originálu je použit výraz mašak, který znamená uchvátit, zmocnit se, táhnout, vléct si, přitahovat, vést. Takže to se to moc nevylepšilo teda. Jo, uchvátit, zmocnit se, táhnout, vléct si, přitahovat. No ale než se pustíme do toho samotného textu nebo zamyšlení nad tím textem, možná trochu ještě odbočím k jinému tématu, který souvisí s tím kurzem 1 plus 1, jehož část jsme tady společně absolvovali v pátek s některými z vás. A to je téma hranic ve vztazích. Totiž hranice jsou velmi důležité. Je to něco, co vymezuje, kde začíná a kde končí naše svoboda. A kde začíná a končí svoboda druhého. A mnohdy o tom nepřemýšlíme, nebo o tom nevíme, a nebo máme ten obraz hranic různě pokřivený. A z toho plyne celá řada takzvaně dysfunkčních vztahů. Vztahů, které nefungují tak, jak by měly. A to se týká jak vztahu s Bohem, tak vztahu mezi námi, tak vztahu nás samotných se sebou. Takže to téma hranic skutečně je důležité. Já vůbec ho nechci tady probírat, protože by to zabralo spoustu času, který teď nemáme na to, ale jenom když řeknu několik takových základních myšlenek k těm hranicím, ty hranice v podstatě říkají, co je čí pozemek a kdo je za to odpovědný, protože tak to bývá, že když někomu patří nějaký pozemek, ať už je to dům nebo prostě kus země, tak za to, co se na tom pozemku děje, je odpovědný on a ne soused, ne nikdo jiný. A tedy ty hranice vymezují, kde začíná a končí něčí vlastnictví a my jako vlastníci sami sebe jsme zodpovědní za to, co se děje na našem pozemku. A co na tom našem pozemku všechno je? No na tom našem pozemku jsou naše pocity, naše postoje, naše chování, naše rozhodování, naše touhy, naše myšlenky, naše hodnoty, naše operování a naše láska.
jsem to přeběhlem tak narychle, a když to řeknu ještě jednou pomaleji, tak jsme zodpovědní za naše pocity. My nemůžeme úplně ovlivnit to, co všechno cítíme. To prostě cítíme, ale jsme zodpovědní za to, co s tím uděláme. K čemu nás ty pocity pohnou, jestli k dobrému nebo ke špatnému. Jsme zodpovědní za své postoje. Jak se k čemu postavíme a zase co z toho vyplývá. Jsme zodpovědní za své chování, právě protože to naše chování často vyplývá z našich pocitů a postojů. Jsme zodpovědní za své rozhodování. To jsme si někdy odvykli, že máme dojem, že to někdo jiný za nás musí rozhodovat věci, ale nejde to, protože to je na našem pozemku. A nemůže za nás rozhodovat ani náš táta, ani naše maminka, když už jsme teda větší, že jo? Ani náš manžel nebo manželka, ani náš pastor nebo vedoucí skupinky. My jsme zodpovědní sami za sebe a za svá rozhodnutí. A taky za následky, které potom to rozhodnutí bude mít. Také jsme zodpovědní za své myšlenky. S tím jsem se moc krát setkal, že mi někdo říká, no já si s tím ale nemůžu pomoct. Mně napadají různé myšlenky, které nechci a které se mi nelíbí, ale prostě pořád mi napadají. A tak bych použil jeden citát, radši nebudu říkat od koho, který řekl, že nemohu zabránit létat ptáků nad mojí hlavou, ale mohu jim zabránit v tom, aby se na mé hlavě udělali hnízdo. Takže i v tomto směru jsme zodpovědní za své myšlenky, jsme zodpovědní za to, jakými myšlenkami, které nás napadají, se budeme zabývat, s jakými si budeme pohrávat, jaké budeme rozvíjet a tak dále. A taky za to, co z toho potom vzejde. Jsme zodpovědní my, protože to je na našem pozemí. Jsme zodpovědní za své hodnoty, za to, abychom věděli, které to jsou, protože ty hodnoty nám pomáhají určit, na čem nám v životě záleží na prvním místě nejvíc. Co je to druhé nejdůležitější, třetí nejdůležitější a tak dále, až po to, co vlastně důležité není a na čem nám tak moc nesejde. Takže za to jsme zodpovědní my, jak si to seřadíme, abychom, a pokud bychom na konci života zjistili, že jsme to seřadili špatně, tak je to na nás, protože to bylo na našem pozemku. Tak to je lepší, radši si to seřadit včas, abychom podle toho stihli ještě pak žít. No a potom jsme zodpovědní za své obdarování. To je věc hodně důležitá, protože každému z nás Pán Bůh dal nějaký dar. To určitě víte, že v Biblii se nepracuje, když Ježíš vyprávěl příběhy, tak žádný ten příběh nepracuje s variantou někoho, kdo nedostal nic. Jo, tam někdo dostal toho víc, někdo méně, někdo ještě méně, podle jeho možností, ale každý dostal něco. A tak i tady v tomhle sále jsem si 100% jistý, že nesedí vůbec nikdo, o kom by platilo, že nedostal nic. A jestli tedy nejsi ta výjimka, která si myslím, že neexistuje, tak si něco dostal a za to, co si dostal, si zodpovědný. Jestli je to hodně nebo málo, to já nevím, ale za to, co si dostal, si zodpovědný a je to na tvém pozemku, aby si to objevil, rozbalil a začal používat. Protože jeden můj oblíbený citát od muže, který nám psal takovou knihu se zvláštním názvem Komunikace, sex a peníze, tak ten muž se jmenoval Edwin Louis Cole a řekl, buď to použiješ, nebo o to přijdeš. A to je pravda. Prostě dostal si nějaké dary, dostal si nějaké schopnosti a platí, že buď to použiješ, nebo o to přijdeš. Tak je lepší to začít používat. Ale abys to mohl používat, tak to nejdřív potřebuješ objevit. A abys to objevil, tak si na to musíš udělat čas a začít s tom něco dělat. Takže to je taky na našem pozemku. A konečně to poslední v tom výčtu byla láska. My jsme zodpovědní za svoji lásku. A to je právě to moje dnešní téma, o kterém chci mluvit. O těch provázcích lásky. My v Bibli čteme, že láska nikdy nezanikne. Co myslíte, je to pravda? No, vy tady všichni kejvete, ale já teda nevím, jestli to je pravda. Já mám zkušenost, že láska nikdy zanikne. Tak, boží láska nikdy nezanikne, to byla správná odpověď. Obecně za to bychom nemohli s tím úplně souhlasit, protože láska skutečně někdy zanikne. A většinou to je velký průšvih, když láska zanikne, protože to pak nechává následky velmi závažné, ale tady, když je řečeno v Biblii, že láska nikdy nezanikne, tak se myslí ta boží láska nebo láska, která vychází z Boha. A to nikdy nezanikne, to by se dalo přeložit taky nikdy neskončí nebo nikdy nepřestává.
nikdy nevypadá nebo neselhává. Jo, to nevypadá, to je kralický, to znamená to, že nemá výpadky. Jo, takže láska nikdy nemá výpadky, nikdy nekončí, nepřestává, neselhává. A co to znamená? Zase mě zajímalo, a nechci, abyste mi odpovídali, ale abyste odpovídali sami sobě, zajímalo by mě, jestli můžete říct, že to takhle zakouší. Že Boží láska k vám nemá výpadky. Teďka já nemyslím, jestli tomu věříte. To já vím, že tomu věříte, že to tak je. Ale jestli to tak zakoušíte. Jestli skutečně víte, že jste pořád bez přestání každý den milováni a zakoušíte. A já myslím, že to vždycky nezakoušíme. Že jsou období, kdy jsme ve tmě. Jsou období, kdy jsme na poušti. Jsou období, kdy nás to nebaví. Kdy tomu nerozumíme. A to je, jaké zase to srovnat s tím, že ta láska nikdy neselhává, nemá výpadky. Já myslím, že na to krásně odpovídá jeden verš, který se týká jiného tématu, týká se tématu Izraele a jeho spásy, ale je tam použito stejné slovo, kde se říká, ne, že by Boží slovo selhalo. A tam je právě to samé slovo, že láska neselhává, ne, že by Boží slovo selhalo, vždyť ne všichni, kteří jsou z Izraele, jsou Izrael. A když se podíváte dneska na Izrael, jak to tam vypadá? No nic moc. My se za Izrael modlíme, zrovna dneska je neděle modliteb za Izrael, takže třeba u nás ve sboru v Plzni, kde já zrovna scházím, tak tam vlastně všechno je to zaměřeno dneska na modlitby za Izrael. Takže to jo, my se za Izrael modlíme, bereme ho jako Boží vyvolený národ, se kterým Bůh má zvláštní úmysly, ale když se na něj dneska podíváme, tak nevypadá, že by se na něm naplňovala všechna ta zaslíbení, která o něm v Biblii jsou. Ale přitom to neznamená, že Boží slovo selhalo. To je to, co říká tenhle text. A takhle je to s tou Boží láskou. Boží láska neselhává, i když někdy nevidíme její působení. Tak jako teď momentálně na Izraeli nevidíme naplnění těch zaslíbení a stejně Boží slovo neselhalo, tak někdy nezakoušíme to působení Boží lásky na sobě. A neznamená to, že by selhával, že by měla výpadky. A možná stojí za to se zamyslet nad tím, co se děje, když ta naše láska, kterou prokazujeme, nemá žádný viditelný výsledek. Že to je momentálně Boží situace. Bůh prokazuje Izraeli lásku, poslal Ježíše svého syna, aby skrze něj Izrael poznal, kdo je Hamašiach, kdo je ten Mesiáš. A moc to momentálně nemá žádné výsledky, aspoň ne viditelné. A možná nám se to taky stává, že milujeme, prokážeme lásku a nemá to žádnou odezvu. Jakoby kdyby to nefungovalo. A co myslíte, děje se v tu chvíli něco nebo neděje? Teď nevíte, jak máte odpovědět, aby se vás zase nenachytal, že jo? Ne, to není, v tom není žádný trik. Vždycky se něco děje. Když milujeme, vždycky se něco děje. Možná dokonce i s tím příjemcem. I když se to nezdá, i když to nevidíme. Ale tohle vidíme, to nevíme. Ale co můžeme vědět stoprocentně, když milujeme, když prokazujeme lásku, vždycky se něco děje s námi, protože se stáváme více milujícími lidmi. A to je to, co si Bůh přeje. To je to, co ho těší ze všeho nejvíc, když se mu jeho děti stávají stále víc podobnými. Tím, že se stále víc a víc proměňují milující lidi, jako byl jeho syn Ježíš a jako je on sám, protože je láska. Ještě jedno místo, které s tím souvisí, je, že je to s první Petrovi, neboť všichni lidé jsou jako tráva a všechna jejich krása jako květ trávy. Uschne tráva, květ opadne, tam je zase to slovo květ opadne, zvadne, uschne a tak dále. Což bylo to slovo, že láska nikdy neselhává, tak ta právě nikdy takhle neusychá, neopadává. Ale slovo Hospodinovo zůstává na věky. Tedy všechno na tomhle světě pomíjí. Lidé, jejich krása, jejich sláva, to všechno pomíjí, ale Boží slovo zůstává na věky. A jaké slovo? V kontextu té lásky? No třeba to slovo, které napsal kdysi Jeremiáš, nebo jeho ústy Bůh. Miluji tě věčnou láskou, proto ti stále zachovávám milosrdenství. To je krásný slovo. Miluji tě věčnou láskou, proto ti stále zachovávám milosrdenství. To slovo milosrdenství, tam je chesed v hebrejštině a znamená to
dobrota, věrnost, laskavost, ale taky neochvějná, nezlomná, nezdolná láska. Bůh říká, já tě miluji od věčnosti nebo věčnou láskou a proto ti pořád jsem věrný. Pořád proto platí, že tu moji lásku v tobě nic nezlomí, nic ji nezdolá, nic. A je to láska, která má věčnou kvalitu. Miluji tě odvěkou láskou, láskou věčnou. A já si říkám, jak to, když nás Bůh miluje touhle láskou, tak jak to, že to s náma dělá tak málo? Nenapadlo vás to nikdy? Protože my zpíváme spoustu písní o lásce. A dokonce myslím, že i myslíme vážně, když je zpíváme. Ale stejně se mi zdá, že mnohdy ty písně jsou jakoby ve velkém předstihu před tím, co skutečně žijeme potom v pondělí ráno. Nebo ty další všední. A já myslím, že nám pomůže, když si uvědomíme, že s Boží láskou je to tak, že ji potřebujeme poznávat, prožívat a předávat. Jinak, když se to rozpojí, když něco z toho se ztratí, tak je to špatně, protože jestli tu Boží lásku jenom poznáváme a předáváme, ale neprožíváme, tak po nějaké chvíli jsme těmi, kdo sice zvou lidi k pramenům, ale sami umírají žízní. A to je krajně nevěrohodné. Jestliže tu Boží lásku jenom prožíváme a předáváme, tak jsme v velkém nebezpečí, protože to prožívání to je ovlivnitelné spoustou různých věcí. Ty pocity jsou takové ošemetné. Jestliže tu Boží lásku jenom poznáváme a prožíváme, tedy jenom pořád znovu a znovu se s ní seznamujeme v Bibli, což doporučuju, a prožíváme ji, necháváme se milovat, necháváme si Bohem tu lásku prokazovat, ale nepředáváme ji, tak je to taky průšvih, protože se stáváme tím mrtvým mořem. Kam voda jenom přitéká, žádná neutéká. Takže všechny ty tři tam musí mít, všechny ty elementy, poznávat, prožívat a předávat. Jinak by to bylo špatně. Takže a navíc k tomu verši, který jsem teď citoval, miluji tě věčnou láskou, proto ti stále zachovávám milosrdenství, tak tam platí, že doslova by ten verš měl být možná přeložen přesněji takto. Miluji tě věčnou láskou, proto tě k sobě táhnu svým milosrdenstvím. Vidíte, už jsme zase u toho provazu. Jo, provázku lásky. Protože tady je to samé slovo v hebrejštině, tam mašak. To slovo, které jsem říkal na začátku. Bůh říká, já tě miluji věčnou láskou a proto tě k sobě táhnu svým milosrdenstvím. Tak to je vlastně znovu ten verš, který jsme citovali na začátku. Pro vásky lidskými se mě táhl, pro vásky milování, byl jsem jim jako ti, kdo jim nadlehčují ho. Takže on nás vede nebo táhne svým milosrdenstvím, tím chesed. Jo? To milosrdenství je to chesed, ta láska, která je nezlomná, nezdolná, neochvějná. On nás k sobě touto láskou táhne, ale jsou to pro vásky milování, které jsou pro vásky lidské. A to je to důležité. Když začínáme dnes tu sérii o provázkovém faktoru, tak já mluvím o těch lidských provázcích, že Bůh nás k sobě táhne provázky svojí lásky, která nepomíjí, neselhává, nemá výpadky, která nikdy nekončí, ale jsou to provázky lidské. Co to znamená, že jsou lidské? No znamená to, že to nejsou ani provázky sloní, které by nás tížily až k zemi, které prostě by nás vlekly, ať chceme nebo nechceme, bez možnosti s tím cokoliv udělat. Ale ani to nejsou provázky motýlí, že bychom jenom tak klučej dýchli a ty provázky by se přetrhaly. Jsou to provázky lidské nám na míru. Jsou dost pevné, aby platilo to slovo, že smrt ani život. Andělé ani démoni, věci přítomné ani budoucí, žádná moc, výšina ani hlubina, ani nic jiného v celém tvorstvu nás nemůže oddělit od Boží lásky v Kristu Ježíši, našem Pánu. A všimli jste si něco, co tam chybí v tom verši?
Tady je tak úplný výčet, co nás nemůže oddělit od Boží lásky. Ani andělé, ani démoni, smrt, ani život, přítomnost, budoucnost, žádná moc, výšiny, hlubiny, nic v celém stvoření, nic jiného v celém stvoření nás nemůže oddělit. Ale jedna věc tam chybí v tom míčku. My sami. Protože jsou to pro vás lidské. Takže se přetrhnout dají člověkem. Je to Boží láska, která nepomí, která nekončí, která je nezdolná, nezlomná, neochvějná. Ale jsou to lidské provázky a tedy přetrhnout se dají a to člověkem. A právě proto je možné, aby na jednu stranu bylo řečeno, že láska nikdy nekončí. A na druhou stranu bylo řečeno, protože se rozmůže nepravost, vychladne láska mnohý. To je něco, co se týká nás, kteří žijeme v této době. Protože je jasné, že se ta doba nachyluje a tenhle úryvek z Bible se týká těch posledních časů. Kdy Bible říká, že se rozmůže nepravost a ochladne nebo vychladne láska mnohých. A na nás bude, jak to bude. S námi osobně. Jestli budeme mezi těmi, jejichž láska ochladne. A nebo jestli ne. Proč to záleží na nás? Protože to je na našem pozemku. My jsme zodpovědní za svoji lásku. My jsme zodpovědní za to, jestli tu naši lásku vztahu s Bohem, ze kterého potom může vyvírat láska k lidem a i láska k nám samotným, jestli tu lásku k Bohu a Boží lásku k nám, jestli budeme živit. Pán bude se mnou. A nebo můžeme přetrhnout, protože to je ten provázek lásky, provázek lidský, který tedy je člověkem přetržitelný. A tak to mějme na mysli, že je jenom jedna láska, kterou nic neuhasí. Čteme to v té krásné písni písní. Vždyť silná jako smrt je láska. Neúprostná jako hrob, žárlivost lásky, žár její, žár ohně, plamen Hospodinů. Lásku neuhasí ani velké vody a řeky ji nezaplaví. Kdyby za lásku chtěl někdo dávat všechno mění svého domu, sklidil by jen pohrdání. Tahle láska se nedá koupit, ta se dá získat jenom jako dar. A pokud si ještě nevstoupil do toho osobního vztahu s Bohem, tak je to hrozná škoda, protože zatím je pro tebe ten dar nedostupný. Ale pokud chceš, tak Bůh ti ten dar chce dát dneska. Že ti dneska dá ten dar té lásky, která nekončí, která je neochvějná, nezdolná, nezlomná a nemá žádné výpadky. Zase je to jenom na tobě, protože to je na tvém pozemku. I tahle věc. A takže ano, láska nekončí, ale může vychladnout. Pokud to není ten žár ohně, plamen Hospodinů, jak čteme v tom slově. Takže potřebujeme znovu a znovu vědět, že jsme milováni. Poznávat tu jeho lásku k nám, ať v jeho slově, tak v jeho lidu, jakýmkoliv způsobem, v každodenním životě. Poznávat jeho lásku, přijímat, nechávat se milovat. Věřit Bohu, když říká ta krásná slova, milováním věčným tě miluju. Proto tě k sobě táhnu svým milosrdenstvím. A taky tu lásku předávat. Protože když to nepoužijeme, tak o to přijdeme. A poslední myšlenka, tentýž výraz, mašak, táhnout, je ještě v jednom verši z té písně písní. Říká se tam, říká to ta milá svému milému, táhni mne za sebou, dáme se v běh. Král uvedl mě do svých komnat, budeme jásat, radovat se z tebe, připomínat tvé laskání opojnější než víno. Právě tě všichni milují. Totiž nejpřirozenější reakcí na lásku je láska. Prostě když budeme vědět, že jsme milováni tak moc, když budeme vědět, že Bůh je z nás nadšený a že nás miluje tou neochvějnou láskou, že nad námi láskou umlká a opět nad námi jásá a plesá, jak taky říká Bible. Když to budeme vědět. A když to nebudeme jenom vědět, a budeme to i prožívat. A když si to nenecháme pro sebe, ale tuhle lásku, kterou nám udává, budeme nějakým způsobem pouštět dál,
do svých vztahů, do toho svého života. Tak řekneme, táhni mě za sebou. Tak nás nenapadne, jako, co, jaký provazy, proč by mě Bůh, kam by mě chtěl táhnout, to asi myslím sám. Ne, řeknu, táhni mě za sebou, Bože, dáme se v běh. Protože když si uvědomím ty jeho rozzářené oči a to, jak je nadšený, že mě má, a kdyby měl mrazák, tak by měl na něm nalepenou moji fotku. No tak, tak prostě, když si tohle uvědomím, tak nemůžu jinak, než ho milovat. A tak bych se s vámi obsloučil těmi slovy, která řekl král David, kterými se stotožňuji. Co se mě týče, Boží blízkost je pro mě dobrá. Učinil jsem si útočiště v panovníku Hospodinu, abych vyprávěl o celém tvém díle. A Bůh tě k tomu zve, aby si převzal odpovědnost za svůj pozemek. Protože na pozemku leží všechno to, co jsem vyjmenovával, a taky tvoje láska. Jak tvoje láska k Bohu, tak tvoje láska k druhým lidem, tak láska k tobě samotné. Amen. Se stmívá, když chlad přichází, když nevnímám, že ty se mnou si dá. Když má tíseň, dá mě sráží, když své přímě ti nedokážu dát, Pane, přijď. A tak já budu dál hledat tebe, tvoji tvář, své píchy se vzdám, když znovu říkám, láska zůstává dál, láska zůstává dál, ta láska zůstává dál, nepomíjí. Jde se mnou zkusit, láska zůstává dál, láska zůstává dál, láska zůstává dál. Láska zůstává dál, nepomíjí. Láska zůstává dál, láska zůstává dál, láska zůstává dál, a láska zůstává dál, nepomíjí. Když se když chlad přichází, když nevnímám, že ty se mnou si dál. Když má tíseň, dál mě stráží, když nevří mě, ti nedokážu dál. Láska zůstává dál, nepomíjí. Láska zůstává dál, láska zůstává dál, a
Jesus.